Tak. A jdeme na to. A teď bude sranda, já to tady rozjedu a první co udělám, tak ve druhý zatáčce to vyklopím a bude konec, víš co? Tak počasí máme krásný, koukám snad. Tady je sníh potom ještě, výborně, výborně. Někdo ví, mám rád. Děkuju, Radfare, děkuju. Samozřejmě, že to bude naprosto čistá jízda. To přece ani jinak neumím. Tři, dva, jedna, jeď. 140. Krátká, pravá 6, krátká, levá 3. Pravá 5, pravá 4, utáhne 1. Levá 2, brod. Pravý vracák. Levá 2, 60. Levá 3, utáhne, neřeš, 120. Krátká, pravá 5, 70, pravá 4, utáhne, zúží, váže, levá 3, váže, bacha, most, 70, levá 6, horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 1, řízni, 140, drž se uprostřed, váže, horizont, pravá 5, dlouhá, pravá 1, 50. Levá 2, na, most, 40. Horizont, krátká, pravá 4, vyjeté koleje, krátká, levá 3, levá 6, 80. Levá 3, řízní, 60. Levá 5, 70. Drž se vlevo, váže, horizont, 80, pravá 6. Krátká, pravá 4. Pravá 5, váže, horizont, levá 4, zúží. Pravá 4, dlouhá, utáhne, zúží. Levá 3, poloviční, 70. Pravá 3, utáhne, poloviční, zúží, levá 4, bacha, most, 60. Levá 4, utáhne, otevře, levá 6, utáhne. Drž se uprostřed, váže, horizont, 120, krátká, levá 2, řízni, pravá 2, řízni. Krátká, levá 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3, dlouhá. Levá 4, dlouhá, utáhne, zúží, krátká, pravá 3, 60. Bacha, na, most, 70, krátká, pravá 3, levá 4, utáhne 2. Horizont, zúží, váže, pravá 6, řízni, levá 5, váže, horizont, pravá 3, dlouhá. Cíl, příště trochu tempo. Jo, tempo. Já jsem rád, že žiju. To je hrozně neklidný auto. To musí člověk na ten plyn hrozně opatrně. Oh.
Nuke Fluke, it's Toyota Celica Group B. Here it is. Toyota Celica TCT. Ty brďo, ale docela jsem se jako zapotil. Ty brďo, to jsem vodil jenom jednu RZ-tu. A fakt musí být člověk opatrný tady na plynu. O, 26 vteřin na Romana to jako. Ten letěl teda jak blázen. Tady aspoň Ninima je tady se mnou, tak nějak jako minus. Plus minus kamarád, jo. Radstar to je taky alien, toho taky nepočítám. Jako porovnání se Stratosem jsem bych řekl, že tohle je ještě jako víc neklidný auto. Já už teda ten Stratos už je docela dlouho, už si to úplně jako nevybavuju, jak to tohle. Tohle mi přijde neklidnější. Tři, dva, jedna, jeď. Levá pět, dlouhá. Roman hrozně nakládá, no. 60, levá 5, stop. Levá 3, utáhne, zúží, pravá 2, poloviční. Levá 4, hodně dlouhá. Konec utáhne. Pravá 5, utáhne. Pravá 6. Váže, horizont, 80, brzda, levá 1, 50. Pravá 6, ne. Váže, už horizont. Už jsem myslel, že je vezmu tam. Pravá 4, dlouhá, stop. Pravá mírná, 50, levá 6, váže, horizont, dodělík. Levá 5, utáhne, pravá 4, utáhne, zúží, levá 4, krátká, 50, pravá 4, váže, horizont, do dělíku. Levá 5, váže, horizont, 200. Levá 4, krátká, zúží, pravá 4, neřeš, horizont, levá 5, 70. Pravá 5, dlouhá, utáhne. Váže přes horizont, 60. Pravá 3, 120. Pravá 6. Levá 4, zúží, 60. Opatrně. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží. Pravá 2, přijízdí. Levá 2, 200. Skok 180. Levá 2. Levá 6. Pravá 4. Dlouhá. Váže. Horizont. Konec utáhne. 50. Horizont. Levá 4. Vyjeté koleje. Opatrně. Levá 5. Dlouhá. 40. Horizont 120. Pravá 1, 50. Levá 5. Pravá 6, 140. Pravá 6. Váže, horizont, 140. Levá 4, váže, horizont, 60. Pravá 6. Levá 3, řízdí. Pravá 3, dlouhá, váže, horizont, utáhne, 200. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, horizont, 40. Bacha, bacha, váže, horizont, 140.
pravá 1, 80. A to věděl. Kope, pravá 6, dlouhá. Utáhne, váže, horizont, 60, přes horizont, levá 4, 100. Horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3, utáhne. Pravá 6. Levá 4, poloviční, váže, horizont, 80. Brod, pravá 2, utáhne. Horizont. A máme to za sebou. Stůj, stůj. Ne. Ty kráso. Už začala show, ale zatím bez show. Vy mi to vůbec nepřejete. Vy chcete, abych se vyboural, abych skočil někam do lesa. Přitom já tady prostě potřebuju zapsat nějaký body taky. Ale teda jako tím autem mám. Ale ne, nerozmrdal jsem to za cílem. Nic se nestalo, to byl jenom takový ťukaneček. Jak penalizaci 20 sekund? Nechci penalizaci 20 sekund, nechci to, že to opravdu když za to dostanu penalizaci, protože to nevadí, stalo se. Nic, jdem dál, no zatím. A nebudu se vracet, to je srabácký. Prostě jsem to jednou udělal, tak to tak je, jako když to tak uděláš v reálu, tak už taky jako nevrátíš tu opravu zpátky, víš co. Je to moje chyba, udělal jsem to, prostě měl jsem si na to dát pozor. Ja. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 70. Levá 2, neřeš, zůží. Pravá 6. Levá 4, utáhne, pravá 3. Levá 5, 50. Pravá 3, zůží. Levá 4. Pravá 2, 80. Pravá 3, zůží, váže, levá 5, 50. Krátká, levá 4, pravá 5, dlouhá, utáhne 3. Levá 4, řízní, 50. Pravá 5, řízní, váže, bacha, pravá 2, 60. Most, pravá 6. Levá 5, řízní, váže, horizont, pravá 6, utáhne, levá 4, dlouhá. Pravá 5. Krátká, pravá 4, levá 4, utáhne, váže, horizont, most, 60, pravá 4. No prdele! Ty mosty, pojebaný. Jo, na to jede ještě. Vaříme, vaříme. Levá 4, 80. Levá 2, zůží. Pravá 5. Levá 3, 120. Levá 6, váže, pravá 5. Levá 2, pravá 5. Drž se uprostřed, váže, horizont, levá 5, 30,
horizont, pravá 5, utáhne, horizont, zúží, levá 4, pravá 6, dlouhá, utáhne 4, levá 3, zúží, 50, levá 4, skok, krátká, pravá 4, skok, váže, levá 6, krátká, levá 3, levá 6, 70, pravá 2, krátká, pravá 5, 80, pravá 2, 80, levá 4, pravá 6, váže, horizont, 70, levá 6, kope, pravá 4, utáhne, levá 5, utáhne 4, nezeš, 50, krátká, pravá 4, 80, pravá 6, utáhne, krátká, levá 4, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 4, váže, pravá 6, váže, horizont, levá 5, pravá 5, 80, pravá 6, váže, levá 5, a puster. Pravá 6, váže, horizont, 80, krátká, levá 5, brod, 60, levá 2, levá 4, váže, horizont, 40, horizont, váže, pravá 3, levá 4, dlouhá, ten most jsem tam podělal, no. Nedojedu. Váže. Pravá 5, 70. Ach jo. No, no, blbý, no. Musím si začít psát fakt asi svoje noty, protože tady ten most, to bylo nahlášený, protože ve chvíli, kdy už jsem to nemohl na to vůbec jako reagovat, no. A tak to bude jenom jedno SR-ko aspoň, no. Kratší RZ-tě naštěstí, no. To nebude ještě třeba tak hrozný. Se teoreticky dá ještě pracovat. Tam je teď Newbobs. No teda mám u toho auta jako pocit, že se mě snaží zabít, jo. Prostě nesmíš polevit ani na vteřinu, jako jo. Tři, dva, jedna, jeď. Jo, krásný rozjezd. Levá 5, pravá 6, 30, pravá 2, 80, pravá 6, 70, pravá 3, 100, levá 6, 40, pravá mírná, dlouhá, horizont, 80, levá mírná, 120, brzda,
horizont, pravá mírná, levá 4, utáhne 40, levá 6, dlouhá 40, pravá 5, levá 6, 80, levá 6, 120, pravá 6, brzda, váže, horizont, 30, pravá 5, váže, horizont, levá 6, řízdí, 50, pravá 5, hodně utáhne, váže, horizont, dlouhá, 60, pravá 6, dlouhá, 30, drž se uprostřed, váže, horizont, 70, levá 6, váže, horizont, 160, pravá 6, řízdí, 140, levá 4, 50, Nic, ale... Ne, já jsem tam to, jako já vím, že tam byla... Že tam byla jako levá, ale... Ale už jsem prostě byl to, už jsem byl... pozdě na brzdách a viděl jsem, že nemám, kdybych šel doleva, tak tam prostě jdu jasně do těch stromů, který tam byly prostě přede mnou a tak jsem to zkusil aspoň poslat tam, kde těch stromů jako bylo míň, no ale bohužel tam jako pod tím kopcem byl taky, no. Jako těž se, no, je to zabiják. No, počkej, teď máme. Máme tarmak. Default. Tady není ani lupis, tady je prostě default. Dá tady někde před. A udělal se update? No aktuální. To měl bych teda. No, ale tam jako to, k tomu přece taky dávali to, protože v tom updateu byl ten dělal na všechno. Někde já to, kde se mění ty? Někde dá nahrát ten support, ne? Prostě jedu. Jak to dopadne? 3, 2, 1, jeď, 80. Levá 6, neřeš, 140. Pravá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, dlouhá, neřeš, utáhne, 150. Pravá 5, neřeš, 60, levý vracák, 40. Pravá 4, 160. Levá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, 120. Pravá 3, dlouhá, neřeš, 30. Levá 5, dlouhá, utáhne, neřeš, 60. Pravá 3, neřeš, 140. Levá mírná, dlouhá, 140.
levá 6, 70, levá 6, dlouhá 60, pravá 4, nezeš 70, levá 3, nezeš 180. Pravá 6, dlouhá 140. Levá 2, pravá 2, 30. Levá 2, 100. Levá 5, 150. Levá mírná, 140. Levá 4, neřeš, bacha, 50, pravá 2, levá 2, pravá 2, levá 2, 200. Pravá 2, levá 2, pravá 2, 160. Levá 6, 50, pravá 4, neřeš, 60, levá mírná, 60. Pravá mírná, 140. Levá 6, 200. Pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, 80. Píče, ono mě to stáhne na ten kraj. Levá 4, utáhne, neřeš, 120. Levá 6, horizont, 180. A tak já to takhle sebou doseru zase hnedle kousek před cílem, jako jo. Romane, neříkej, že jsi měl strach. Země, prosím tě. Tam nevím, jak jsem jel, ale já si myslím, že jsi jel moc, moc dobře, jako, když vidím ty časy. Ale tady to, tady jsem byl kousek za tebou, jako tam na některých, tam si mi dal třeba jako 15-20 vteřin, jo, předtím, jo. Já jsem byl rád, že jsem vůbec jako přežil některý ty RZ-ty, ale tady ten začátek byl fajn, no, asi škoda, že jsem to teďko vymlátil, prostě zase po metru před cílem, no. Ale to auto je fakt jako zabiják, tohleto. Falko, jasně, asi třeba to setupem je, no, ale to auto je fakt jako smrťák. Můžeme třeba na další RZ-ty zkusit jiný setup, můžeme dát vás Gabiho třeba, to bude určitě sranda. Já mám toho Kubice totiž teďko. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, pravá 6, 120. Levá 5, pravá 5, 140. Bacha, pravá 4, zavře. Levá 4, krátká. Levá 3, zavře, poloviční, stísněná, 120. Pravá 4, levá 5, pravá 5. Levá 3, utáhne, zavře, pravá 3, neřeš, kope. Levá 6, utáhne, bacha, kope, pravý vracák, 120. Levá 5, 80. Levá 4, utáhne, kope, pravá 3. Levá 4, zavře, kope. Pravá 6, 100. Brzda.
Levý vracák, uvnitř pozor. Pravá 4, krátká, zavře. Levá 4, pravá 3, zavře. Poloviční, levá 3. Děkuji, čau čau, hele, co se tady děje? Děje se tady to, že se mi tohle auto snaží zabít. Drž se vlevo, brzda, pravý vracák. Levá 6, stop. Pravá 3, zavře. Levá 3. Pravá 4, krátká. Levá 4, poloviční. Pravá 5. Bacha, bacha, brzda, přes horizont, levý vracák. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3. Pravá 4, rozšíří, poloviční. Kope, bacha, bacha. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 160. Pravý vracák. Levá 4, pravá 4, levá 5, utáhne, drž se vlevo, pravá 5, utáhne, přes horizont, 70, levá 5, mínus, pravá 6, mínus, 180, levá 6, pravá 5, 200, levá 4, dlouhá, 150, bacha, bacha. Pravá 3, zavře, kope, přes horizont, neřeš, 70, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, levá 6, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 5, kope, pravá 3, zavře, levá 5, pravá 4, neřeš, levá 1, pravá mírná, přes horizont, levá 5, pravá 1, kope, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře, venku pozor, pravá 4, mínus, krátká, pravá 4, levá 4, pravá 4, zavře, levá 4, dlouhá, 160, pravá 3, zavře, přes horizont, levá 4, pravá 4, levá 4, zavře. Máme ten realistik tady. Pravý vracák. Pravá 4. Bacha, levý vracák, zavře. Levá 3, utáhne, pravý vracák. Levá 5. Pravá 3, neřeš, poloviční, levá 3, bacha, bacha, levá 3, pravá 3, neřeš, levá 3, bacha, pravá 3, zavře, klikaté, stop, pravá 4, neřeš, drž se vpravo, levá 4, pravá 3, bacha, bacha, přes horizont, levý vracák, pravá 4, levá 4, dlouhá, levá 4, zavře, pravá 4, zavře, bacha, levá 3, pravá 3, levá 4, krátká, bacha, pravá 1, zavře, levá 3, levá 1, utáhne, pravý vracák, utáhne, pravá 3, levá 3, dlouhá, otevírá, 200. Levá 3, rozšíří, 80. Levá 3, pravá 1, neřeš, drž se vlevo. Drž se vlevo, přes horizont.
pravá 4, zavře, levá 4, nezeš, pravá 3, zavře, bacha, bacha, pravá 1, nezeš, levá 5. Ježiš, co pak to tady je? Pravá 3, levá 1, otevře, utáhne. Pravá 4, zavře. Levá 4, pravá 5, 120, bacha, pravá 3, nezeš, levá 4, krátká, pravá 3, nezeš, zavře. Levá 6, stop. Pravá 4, dlouhá, mínus, pravá 3. Levá 4, dlouhá. Utáhne 3, 140. Levá 4. Pravá mírná. Cíl. Dáme to ještě jednou. Škoda toho jednoho přetočení tam, no. Ale teda mám to. Mám pocit, že na tom asfaltu to jede líp. Na té šotolině to bylo horší, na tom asfaltu se mi to ovládá líp. Nebo možná už jsem to dostal trochu do ruky, tak se mi to jede líp, ale... Ten asfalt mi s tím sedí víc. Torre Vecchia. Tohle skvělá, když to rozjebeš v půlce RZ, tak to dojdeš z kopce, jo jo. Mám s tím svoje zkušenosti, Falko. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá pět, levá 4, řízni, drž se vpravo, 120. Levá 4, utáhne, levá 3, řízni. Pravá 6, levá 5, řízni, stop. Pravá 3, zúží, stop. Levá 4, váže, kope, stop. Pravá 3, rozšíří. Levá 3, zúží, váže, bacha, pravá 2, stop. Pravá 2, stop. Pravá 5, levá 3, zúží, pravá 5, možná. Bacha, levá 4, utáhne 2, 80. Pravá 4, levá 3. Pravá 4, utáhne. Levá 5. Levá 4, dlouhá, 140. Pravá 2, levá 3, dlouhá. Pravá 5, utáhne 3. Levá 4, pravá 2, zúží. Bacha, levá 4, most. Levá 4, skok. Pravá 2, levá 4, dlouhá. Pravá 2, utáhne, levá 4. Kope, pravá 3, utáhne, 140. Pravá 4, řízni, levá 3, utáhne, 100. Levá 6, dlouhá, bacha, bacha, levý vracák, 120. Pravá 2, možná, táhlá, 120. Pravá 6, řízni, levá 6, drž se uprostřed, 120, bacha, bacha, levá 6, kope, pravá 5, brzda, pravá 5, levá 3, pravá 2, utáhne, levá 2. Pravá 5, řízni, levá 5, klikaté, 180. Levá 2, táhlá. Pravá 4,
levá 4, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, levá 2, utáhne, pravá 2, utáhne, levá 6, pravá 5, řízí, 120, pravá 5, 40, bacha, levá 5, utáhne, pravá 3, zúží, levá 6, 100, pravá 6, možná, 120, bacha, váže, levá 3, dlouhá, pravá 4, drž se vlevo, pravý vracák, dlouhá, levá 3, utáhne, pravá 3, dlouhá, pravá 2, levá 5, levý vracák, neřeš, pravá 2, levá 3, dlouhá, pravá mírná, 50, levá mírná, řízí, 70, pravá 5, pravá 2, řízí, levá 3, řízí, 100, levá 3, řízí, 60, pravá 4, pravá 4, zúží, 30, klikaté, levá 3, řízí, 70, klikaté, váže, horizont, 180, pravá 6, bacha, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, pravá 5, 160, levá 5, 30, bacha, levá 2, utáhne, 120, pravá 3, dlouhá, kope, 180, levá 5, na, pravá 5, řízí, zúží, bacha, pravá 3, zúží, levá 5, řízí, 100, levá 5, levá 3, možná, pravá 3, zúží, 80, levá 2, dlouhá, 120, pravá 6, 140, levá 6, řízí, pravá mírná, bacha, pravá 5, levý vracák, dlouhá, 70, klikaté, 100, kope, levá 4, utáhne, pravá 2, dlouhá, 120, pravá 3, řízí, levá mírná, levý vracák, utáhne, 150, pravá 6, řízí, 120, pravý vracák, cíl, ty vole. Já jsem normálně mokrej. To je peklo, tohle auto. Ale myslím si, že je docela solidní, ne? Jako teďko. Že to vůbec nebylo jako blbý. Který udělá z každého auta neklid. To je fakt hajzlové.
No, no, škoda, že jsem tam nasekal ty SR-ka, no. Nevadí. Dáme pro změnu sníh zase. Víme, jaký má Kubic setup na sníh. To je Maria Vikrosce. Hovadinu. A tý Power Stage. Asi Rally Club. Tam měl na tom zadku, na tom autě. To by bylo asi to nějaký Rally Club. Děláš asi Rally Club, no to je tak akorát pro mě. 3, 2, 1, jeď. Levá 2, utáhne 60. Ale Falko, třeba do toho sedneš a bude to pro tebe jak beránek, ale. Levá 5, dlouhá, konec utáhne. S tím bojuju jenom já. Ty kluci tvrdí, že je to klidný auto, no, nevím. Levá 5, utáhne 60. Dám mu moc šlapu na krky, jenom nebo ne? Velké hrboli. Pravá 3, utáhne 80. Krásy. Po. Levá 2, 60. Levá 5. Pravá 4, dlouhá, utáhne, levá 3. Pravá 2, 30. No za mě teda rozhodně klidný není, no. Levý vracák, se 70. Dlouho jako takhle nezapotil. Levá 5, dlouhá, utáhne 2, 70. Levá 5, 80. Pravá 5, váže, bacha, 50. Pravá 3, 70. Pravá 3, 40. Pravá mírná, levá 4, pravá 3. Horizont. Levá 3, utáhne 60. Levá 3, dlouhá 50. Levá 4, 40. Pravá 5, drž se vlevo, brzda, váže, horizont 30, pravý vracák 100. Levá 6, levá 6, pravá 5, levá 4, dlouhá 150. Levá 6. Skok, váže, pravá 6, 70. Levá 3, utáhne 70. Skok, pravá 4, zúží. Pravá 5, 80. Levá 4. Drž se uprostřed, váže, horizont, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 140. Pravá 5, utáhne. Levá 5, dlouhá, konec, utáhne. Pravá 6, utáhne, horizont. Pravá 4, utáhne. Váže přes horizont. Horizont, pravá 4, kope, levá 4, 40. Pravá 2, levá 2, 30. Levá 5, pravá 2, utáhne, levá 2, utáhne, 40. Pravá 4, zúží, levá 3, dlouhá, otevírá, 200, brzda. Pravá 2, utáhne, dáhla. Levá 3,
horizont, levá 3, pravá 2, levá 3, dlouhá, otevírá, 40. Nic nevidím. Pravá 2, utáhne, 70. Pravá 5. Levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 3, dlouhá, táhlá. Levá 5. Pravá 3, 30. Levá 6. Pravá 5, dlouhá, utáhne 4, 70. Levá 3, dlouhá, 140. Pravá 5, levá 2, 160. Pravá 4, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 70. Pravá mírná, 40, pravá 2, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. No, překvapivě nejlíp se mi s tím jel fakt na tom asfaltu, tyjo, ten sníh mi nějak úplně nechutnal teď. Nic nevidím, FOV 07, ale to nebylo kvůli tomu, to bylo kvůli tomu, že jsem si tam hrábnul do toho kraje a napadal mi ten sníh prostě, že jo, do ksichtu. Proto jsem nic neviděl. Žlutej sníh nejezd. Tak jo, tak ještě dvě sněžný. Pak Power Stage. Tam to bude mega palba. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 3, horizont, levá 5, 80. Přes horizont, 70. Pravá 4, zúží do dělíku. Levá 4, utáhne, horizont, 50, krátká, levá 3. Levá 4, utáhne, pravá 1, 50. Pravá 4, utáhne, horizont, 50. Pravá 4, levá 5, váže, levá 2. Levá 3, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4, 70. Pravá 4, utáhne, táhlá, levá 3, utáhne, 60. Levá 3, utáhne. Levá 3. Hodně dlouhá, pravá 3, konec utáhne, 50. Pravá 3, 50. Skok, 80. Levá 3, drž, pravá 3, dlouhá. Váže, levá 3, dlouhá, utáhne, 60. Levá 3, neřeš, pravá 4, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 250. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 80. Krátká,
levá 3, 80. Pravá 5. Levá 4, dlouhá. Skok při brzdi. Pravá 4, utáhne, kope. Levá 5, váže. Levá 2. Levá 2. Pravá 5, utáhne 3. Krátká, levá 4, váže, pravá 4, 80. Pravá 4, dlouhá, 50. Pravá 4, dlouhá. Pravá 4, váže, levá 4, řízní, 70. Levá 3, dlouhá. Pravá 5, levá 5, dlouhá, 100. Levá 3, utáhne, pravá 3, hodně dlouhá. Krátká, pravá 3, 50. Drž se uprostřed, váže, horizont, 70. Levá 5, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Dlouhá, levá 3, otevře, utáhne, 60. Levá 2, pravá 4, levá 5, dlouhá, utáhne 3, váže, pravá 3, dlouhá, 120. Krátká, pravá 4, levá 4, utáhne, 60, horizont, váže, levá 5, dlouhá, horizont, pravá 5, dlouhá, krátká, pravá 3, zúží, váže, levá 3, zúží, pravá 3, 50, levá 5, dlouhá, 70, pravá 4, utáhne, 50, pravá 3, skok při brzdi, váže, pravá 4, levá 4, 30, drž se vpravo, horizont, váže, levá 4, dlouhá, utáhne 3, horizont, pravá 5, levá 5, dlouhá, 150, levá 5, dlouhá, pravá 5, 40, krátká, pravá 3, zúží, váže, levá 5, váže, horizont, pravá 4, 40. Levá 5, dlouhá, váže, horizont. Pravá 3, utáhne, 150. Krátká, pravá 4, levá 5, utáhne, 70. Levá 3, pravá 1, 50. Pravá 4, dlouhá, 50. Pravá 4, zúží, klikaté, pravá 5, 100. Pravá 2, levá 4, dlouhá, konec, utáhne. Pravá 4, 40. Horizont, 80. Levá 3, zúží, váže, pravá 3. Levá 4, utáhne 3. Pravá 3. Levá 5. Brzdí levou, váže, horizont. Levá 4, 200. Krátká, pravá 4, levá 4. Levá 3, utáhne. Pravá 4. Pravá 3, 80. Pravá 4, dlouhá, konec, utáhne, zúží. Levá 4, zúží. Pravá 4. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde.
Ty proč? Já, moje ruce. Hodina s tímhle autem je horší, jak celý víkend v práci, jo. Jsem byl míň unavený po víkendu v práci, než po hodině s tímhle autem. Že co, jaký klub netrénujem CZ nebo... A ještě to děláš zadarmo, no vidíš, no. Je k tomu. Tady musíš netrénovat, nedělat si noty, nepoužívat se ty. Na závěr kvalitně pičovat. Ano, přesně tak. To je smysl celého mýho rally života. To by nebylo ono, kdybych si nemohl postěžovat třeba, že si prostě nedal do šampíku sníh. Jako. A ještě do dalšího si nedal ani Subaru, takže to si jen dvakrát jako naštval. Jo, Radstar má vždycky všechno naopak, jo, já tady bojuju o přežití, jo, a Radstar napíše, no, to auto je úplně v pohodě, se ovládá, víš co. Streamer vydělává balík, no, to jo, ty jo. Tři, dva, jedna, jeteteť, 80. Levá 4, utáhne. Linie, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 3, utáhne, táhlá, poloviční, 120. Drž se vlevo, pravá 6, klikaté, pravá 5, levá 5, 70, levá 4, utáhne, pravá 3, poloviční, 160, levá 4, váže, horizont, levá 6, přes horizont, pravá 4, utáhne, zúží, krátká, levá 4, 40, horizont, levá 3, minus, 100, levá 3, utáhne, pravá 3, váže, kope. Levá 2, pravá 5, váže, levá 3, 50. Pravá 1, poloviční. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 5, 180. Levá 3, utáhne, dlouhá, 80. Horizont, váže, pravá 2. Levá 2, 50. Horizont, levá 2. Pravá 3, utáhne, minus, zúží. Levá 2, váže, horizont, 250. Kopeček, 140, levá 4, utáhne, váže, pravá 3, utáhne, zúží, 250,
čtyři rozšíří. Pravá pět, dlouhá, konec vtáhne, váže, krátká, levá tři, stop. Krátká, pravá tři, 120. Levá pět, dlouhá, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, 120, kopeček, 140. Oh. Byl tak hubený strom, že jsem ho neviděl. Levá pět, 180. Krátká, pravá tři. Krátká, levá šest, pravá pět, 140. Levá šest, krátká, pravá tři, levá čtyři. A máme to za sebou. Sníh jsem ti tam dal, aby si ti nic nestalo. No, tak se stalo, no. Nevadí, ale teď to rozpálím na power stage. Jo, hele. Rallycrossová trať, jo, já jsem vyrost na Sedlčanský kotlině, prostě rallycrossová trať, to musí být moje, jo. Ještě v nějakým dešti, jo. Nemáš na trénovanou IR, no. Ježiš, to je tohleto, tady někde zabloudím určitě. Tři, dva, jedna, tady nějaká ta odbočka jedině. Potom na konci. Rovně, 50. Levá čtyři, dlouhá, 120. Pravá 5, 60. Pravá 4, klikaté, 70. Levá 6, 100. Bacha, bacha, pravý vracák, 80. Levá 3, dlouhá, 150. Pravá 2, rozšiřuje, 80. Klikaté, 150. Pravá 3, opatrně, 40, za, horizont, brzda. Bacha, bacha, pravý vracák. Levá 4, dlouhá, 120. Pohaj zlu. Pět, 60. Pravá 4, klikaté, 70. Levá 6, 100. Bacha, bacha, pravý vracák, 80. Levá 3, dlouhá, 150. Pravá 2, rozšiřuje, 70. Klikaté, 140. Pravá 3, opatrně, 40, za, horizont, brzda, pravá 4, 100. Pravý vracák, 70.
levá 4, dlouhá 120. Pravá 5, 60. Pravá 4, klikaté 70, levá 6, 100. Bacha, bacha, pravý vracák, 80. Levá 3, dlouhá, 150. Pravá 2, rozšiřuje, 70. Klikaté, 140. Pravá 3, opatrně, 40, za, horizont, brzda, pravá 4, 120. Bacha, odboč, levá 2, do cíle, vynáší. Je, přežili jsme to. Yes, přežili jsme to, no ale bylo to jen tak tak. Jo, tady jste se mi smáli, že jsem to jel třikrát dokola. Jo, to si pamatuju, to bylo. Naštěstí se mi stejný kousek nepovedl teďko. I když jako ten... Filpera Eklunda ve mně taky jako úplně nevybudlal. Ale co už no. No, tak máme Šneka za sebou. Zase je to tam krásná ztráta, 14 minut, jo. Super SRK. Ale teda jako, tohle auto je teda brutální, jo. Aspoň mě tak přišlo, Radstar samozřejmě bude mít jiný názor, že jo. Domane, měj se, díky, čau. No 14 minut, protože máme serka, že jo, Jacku. Tam jsem to bohužel jsem to tam jako párkrát opřel, no. V jedný jsem trefil most. Tam jsem měl špatný rozpis na nějaký takový tý, já nevím, co to bylo. Chirdonhead nebo něco takového. Prostě takový ty britský, nebo co to je, ty RZ-ty, no. Tak tam jsem to rozbil o mostík, protože prostě špatný rozpis, jo. A pak jsem to ještě tam někde rozbil, už ne. Rastaneš vždycky po pozici, ano. Přesně tak, špatný rozpis, špatně postavená rally, no. Já jsem vlastně neudělal nic špatně, to jako bylo špatná rally, špatný rozpis, no. Já jsem jinak jel jako úplně bez chyby čistou jízdu. Přesně tak, jak jsem na začátku předpokládal, jako jo. No, CSR, uvidíme o víkendu, jo, ale někdy... Buď večer v pátek nebo v sobotu nějak. No, to určitě dáme. Možná zkusím výjimečně i třeba si něco natrénovat. Mám ten jeden den v týdnu navíc teďko. Uvidíme, co z toho vzejde, no. Ale tam je aspoň auto, který mi vyhovuje, jo. Tam pojedu s tím Subaru a to je v pohodě. Přituhuje. To ten Garc, jak to vypadá v tom druhém legu tam. Ten je strašně dlouhej, ten nepojedu už určitě. Tak se podívám, co tam je za tratě. Red Bull. Auto jo, ale trošku nám začalo pršet. Aj.
Saturation v TM Softu? A ani nevím. Můžeme podívat. Tak. Vidím myš někde. Kde to je vůbec? Tady ani žádná saturation není. Tam takhle prostě. A tak jsem to měl vždycky na iRacing. Tak jak to bylo vždycky. Nevím. Ale... Jako tady, počkej, ale tam... Tam bylo? Je to jedný místo. Jedno. To už stejně nic nepojedu. No tak schválně, hele jo, schválně. Ale mě to jako nějak netlo, mě to nějak... Nesere tohleto. Daily jo. Tady máme za daily. Jo, tak dáme daily čas. A osmičkou. Šau, oni tady dávají do těch dailycky ten bet nějak. Rastar mimořádně souhlasí. Tam dál. To nechce nic, když to vidím. Teď vím, že Red Star to nemá třeba na minus 100. Ono to tam sice nejde v tom softu jako to. 3, 2, nastavit, jo, 1, ale já si myslím, že Red Star by byl schopný to tam dát. 80, levá 2, pravá 2, 80. Brod, levá 4, pravá 3, utáhne, táhla, 70. Pravá 4, utáhne. Já nic nevidím, oni tam jedu. Levá 5, přijízdí, 50, pravá 6, levá 2, dlouhá, 60. Jo, jsem první. Přes horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne, 80, levá 2, 100, pravá 4, utáhne, 100. Levá 3, pravá 3, brod, brod, váže, levá 3, pravá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne, dlouhá, 80. Pravá 2, levá 2, brod, pravá 2. Jako první budeš mít SR, no tady úplně s klidem, hele.
To mě vůbec jako nechytlo za srdce tato RZ jako v tomhle tom počasí. A Falko, já upřímně teď z této RZ vůbec nevím, jako co bych řekl. To musím zkusit na něčem normálním. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, 60. Pravá 3, utáhne, bacha. Levá 3, most. Levá 3, pravá 4, 50. Most. Pravá 3, zúží, levá 3, 70. Pravá 3, bacha, levá 4, most, levá 3. Pravá 2, levá 3. Bacha, pravá 3, most, levá 3. Pravá mírná. Levá 4, utáhne, pravá 4, 80. Pravá 3, levá 2, 50. Levá mírná, pravá 3, utáhne. Levá 3, dlouhá. Pravá 5, 80. Pravá 4, zúží, levá 2, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 3, levá 3, 60. Levá 3, zúží. Pravá 3. Levá 2, otevře, utáhne. Pravá 3, 60. Levá mírná, levá 1, pravá 1. Levá 2, utáhne. Pravá 2, 120. Levá 2, 100. Pravá 6, dlouhá, utáhne. Skok. Levá 3, zúží, pravá 5, váže, kopeček. Pravá 5, 80. Pravý vracák, 60. Pravá 5, dlouhá. Levá 4, 70. Levá 3, utáhne. Pravá 3, 30. Drž se vpravo, váže, horizont, stop, levá 3. Levá 3, utáhne. Levá 3, poloviční, 80. Pravá 1, 60. Pravá 2. Levá 6, dlouhá. Skok, 70, levá 5, přes horizont, levá 2, pravá 1, pravá 3. Dobře, no, jsem tam chtěl vyhnout trošku rychlejš. Levá 3, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží. Pravá 4, stop. Pravá 4, zúží. Levá 3. Pravá
4, zúží. Levá 3. Pravá 4. Pravá 3. Levá 2. Levá 2. Pravá 3. Levá 1, 60. Ne, chceš jít spát. Už to nelepí. Levá 1. Pravá 1, 60. Pravá mírná. Pravá 3, zúží. Levá 2, 80. Pravá 3, utáhne. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 5, 80. Pravá 3, zúží. Levá 2, otevře, utáhne. Pravá 3, zúží. Levá 2. Za cílem, dobrý. Ani náznak na SR-ko nebyl. Ne, vůbec. Naprosto čistá jízda, bez chyb. První místo, jak vidíte. Jo. Takže jako za mě spokojenost. Oblíbenou RZ, jo. Do nějakého tlap ještě. A ne, tam to rozbiju a bude konec. V tom practiceu na 8. Ani že mě se chce spát, to nepoznám s tím. A jo, štípnet. Minus, dlouhá, 250.
levá 5, levá 3, zúží, pravá 6, levá 3, poloviční, 120, bacha, levá 2, pravá 2, levá 2, 160, mírná, 140, levá 4, 120, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 3, 100, levá 5, 180, levá 2 plus 80. Levá mírná 80. Pravá 4 80. Levá 4 uvnitř pozor 50. Levá 5 120. Pravá 5 přijetý 120. Levá 5 100. Pravá 4 utáhne na most. Zúží uvnitř pozor 120. Když to nejde, já už nemám ty reflexy. Umělený. Levá 5, poloviční. Přestávám vnímat ten rozpis toho a je poloviční, prase. 120. Pravá 4, zúží, 100. Levá 5, dlouhá, přijezdy, 350. Tady aspoň posekám obilí, když už. Ten tady je. Bacha, retarder zleva, 160. Retarder zprava. Pravá mírná, 350. Pravá 3, nezeš, 100. Ne, to nemá význam. Čivo ničem. To nic, hele, já to pomalu vypnu a půjdu fakt spát, protože začínají zavírat oči. A už by to nikam asi nevedlo, jako jo. Někam máme zajetýho, zajel jsem si i první lek toho Garcu, který se ve mýmu údivu i vlastně přežil. A ještě k tomu na špatných pneumatikách, jel jsem na grevlu asfaltový pneumatiky, takže já si myslím, že jako dobrý. No a uvidíme se asi o víkendu, kdy zajedu ten náš československý novej šampík, kde mi minulý kolo utekl bodík o jedno jediné místo. Takže teď prostě tam ten bod musí padnout. Takže se mějte krásně. Přeju vám krásnou dobrou noc a uvidíme se